Zdar, jsem easy. Poslední ask vyšel někdy v září a tak jsem se rozhodla, že udělám další, protože se mi ve zprávách kupí hrozně moc otázek a všichni se ptáte přibližně na to stejný. A mě je hloupý odpovídat každému zvlášť, protože to zabírá hrozně moc času, hrozně moc dat, když jsem mimo domov. A na druhou stranu je mi hrozně líto, že vám na to nemůžu odpovědět. Do tohoto asku mi přišlo přibližně 120 otázek. A počítám do toho samozřejmě i komentáře pod videama, anebo reakci na stories na Instagramu. Pokud se vaše otázka neobjeví v dnešním videu, tak se prosím vás nezlobte, ale je nad moje síly odpovědět na všechno a i teďkon si myslím, že toho bude víc než dost. Tak už dost okecávání a vrhneme se rovnou na to. Kdybys mohla být jakákoliv postava z Harryho Pottera, jaká bys byla? Já osobně, kdybych měla být ve světě Harryho Pottera, tak bych chtěla být sama za sebe. Protože je hloupý být za někoho jinýho, protože mu přetváříte celou tu postavu a vnucujete mu vlastní myšlenky, což je škoda. Takže kdybych měla být ve světě Harryho Pottera přímo s nima, tak chci být sama za sebe. Nejoblíbenější místo ve světě Harryho Pottera. Nejoblíbenější místo. Pro mě by to byla asi nějaká věžička, kam nikdo nechodí, protože bych tam mohla být sama a mohla bych si číst nějaký knížky. A nebo by se mi asi líbilo hrozně u Hagrida, jeho hájence, protože mi to připadá hrozně útulný. A myslím, že bych si mohla s Hagridem pokecat o čemkoliv, jen bych musela dávat pozor na to, aby to nikomu nevykecal. Kdy vyjde nové video? Tahle ta otázka se objevuje snad 10krát za den, kdy vyjde nové video. Nové video, jak jsem říkala, od začátku tohoto roku 2019, tak videa by měla vycházet každou středu a sobotu. Pokud to nestihnu, tak vám dám včas vědět, ať už na YouTube, jak se tam dávají dát ty komentáře, anebo v Insta Stories, kde napíšu, že bohužel nestíhám a proto video vyjde nejpozději ve čtvrtek. Ale nebojte, budu se snažit, aby vycházely pravidelně. Jaká hůlka je nejsilnější z Harryho Pottera, když Harry zničil bezovou hůlku? Na tuhle otázku jsem už odpovídala v komentářích na YouTube. Chci se k tomu vyjádřit i tady, protože vím, že hodně z vás si myslí, že Harry zničil bezovku, ale není tomu tak. V knížce je to tak, že ji vrátil naspátek do hrobu Albuse Brumbála. Osobně si myslím, že bezová hůlka není ta nejmocnější. Popravdě mi připadá, že každá hůlka může být mocná. Záleží na tom, jak si ji kouzelník vychová. Chtěla bys deskovou hru Harryho Pottera? Myslím, že už nechtěla, protože už mám 3 deskovky. Kolikrát si četla Harryho Pottera? Tak na tuhle otázku bohužel neznám odpověď, protože jsem knížky četla nespočetněkrát pořád dokola a když mám nějaký splín nebo se nudím nebo je mi smutno, tak vezmu jakýkoliv díl, otevřu ho na jakýkoliv stránce a začnu se, protože vím, že je to jediná knížka, kde se můžu začít kdekoliv a vím přesně, o co jde. Můžeš pozdravit Sabri and Carol? Ano, můžu, tak ahoj, zdravím. Pojedeš někdy do studia Harryho Pottera v Londýně a natočíš nám o tom vlog? Samozřejmě. Nevím ale, kdy to bude, to vám absolutně neslibuju. Chtěla jsem už tenhle rok, ale když vidím plány na rok dopředu, tak vůbec netuším, jak mi to vyjde s časem a i finančně. Takže až tam jednou pojedu, tak samozřejmě budete mít vlog, pokud teda ještě budu natáčet na YouTube. Má tvoje rodina ráda Harryho Pottera nebo jsi jediná? No. Tady je to takový dost na hraně. Mně připadá, že teďkon jak dávali o Vánoce všech těch 7 dílů, teda teďkon ještě čeká na ten poslední, tak se na to rodiče dívali. A mamka chtěla vysvětlení u spousty věcí, protože jí připadá divný, že je tam spoustu nedotaženo, takže jsem jí to vysvětlovala a ta má ráda Dobbyho. Hrozně ho má ráda. Takže je vztekla na Bellatrix, že ho zabila. Ale myslím, že velký fanoušek Harryho Pottera jsem v celé rodině jenom já. Ahoj Easy, chtěl bych si zeptat, kdy jsi poznala svět Harryho Pottera? Tady ta otázka se objevuje hrozně často a já bych vás nejraději odkázala na video, kde o tom všem mluvím, takže se na něj určitě podívejte. Vrátila bys ve světě Harryho Pottera někomu život? Komu? Vrátila, protože si myslím, že dvojčata Weasleyovic by měly být pořád spolu.
a bylo hrozně hloupý od Rowlingový, že je rozdělilo. Máš ráda nějaké Harry Potter shipy nebo fanfikce? Ne. Nečtu fanfikce, protože by mi to udělalo hrozný bordel v těch faktech z Harryho Pottera. A nešipuju, protože mi to přijde naprosto uchylácký a nemám to ráda. Takže mám raději to, co jsou fakta. V této věci jsem trošku konzerva, přiznávám, ale raději, co bylo napsáno Rowlingovou, než to, co se dá dohledat někde na internetu v nějakých fanfikcích. Pardon. Co děláš Harry Potterovského, když netočíš videa? Nejraději bych řekla, že dělám naprosto všechno, ale asi víte, že v normálním budlovském světě to nejde. Ale samozřejmě, koukám na filmy, neustále zjišťuju nějaký nový informace, čtu knížky, vymýšlím vám nový videa, takže je to opravdu hodně. Měla jsi někdy domácí zvířátko? Měla. Ale bylo jich strašně moc, byly to třeba osmáci Degu, byl to Vořek a Piškot. Pak jsem měla andulky, myslím, že takovou sněhově bílou, pak i zelenožlutou a spoustu dalších jiných. Pak jsem měla křečky, to ani nespočítám, kolik křečků jsem měla. Pak jsem měla králíka, pak jsem měla kočky, pak byly pejsci. Bylo toho úplně hrozně moc. Takže zvířátek bylo hodně. Ale do budoucna žádný neplánuju, protože jsem ráda, že se dokážu postarat sama o sebe. Jakou postavu z fantastických zvířat nemáš ráda, kromě Brumbála? Abych řekla pravdu, tak mě osobně absolutně nesednul Grindelwald. Já vím, spousta z vás ho má ráda, nic proti tomu, ale já osobně jsem k němu nenašla vůbec žádnou cestu, protože pořád za toho pořádného záporáka mám Voldemorta. A s tím Grindelwaldem se nedokážu pořád nějak ztotožnit. Takže za mě Voldemort, Grindelwald ne. Byla jsi někdy na nějakém HP LARPu? Jaký máš na LARPy názor? Já nevím, jestli se to dá říct jako LARP. Sešli jsme se partička lidí na hlavním nádraží v Praze. Jeli jsme v hápitech s hůlkama někam pryč. Myslím, že to byl Trutnov nebo něco takového. Tam jsme šli do čajovny, kde už na nás čekali, měli tam máslový ležák a další věci. A tam jsme kecali o Harry Potterovi, chovali jsme se jako studenti a bylo to hrozně super. Můj osobní názor na LARPy je takový, že bych určitě se nějakého ještě chtěla zúčastnit, jestli mi to teda čas dovolí. Doufám, že jo, bohužel nevím kdy. Kdyby si byla s Voldym, nevadilo by ti zabíjet mudly? A kdo říkal, že bych je měla zabíjet já, od toho jsou smrti jedi. Já bych teda osobně nikoho zabíjet nechtěla. Bude nějaký sraz, třeba na Kladně? Srazy neplánuju. Je hrozně hezký, že se se mnou chcete vidět. Chodí mi skoro každý týden nějaká zpráva o tom, že byste mě rádi potkali a tak. A že byste mi chtěli předat nějaký balíček. Jsem za to hrozně ráda, moc si toho vážím. Ale bohužel se nechci s nikým stýkat, protože vím, že by se to rozjelo. A bojím se přitom, kolik mám odběratelů, že by třeba přišli jenom dva lidi a já bych tomu obětovala hrozně moc času, i když ho můžu teďkon využít jinak. Určitě někdy na sraz dojde, dozvíte se to včas, ale zatím ho neplánuju. Kde bys chtěla do budoucna pracovat? Pokud to myslíš v mudlovském světě, tak by mě hrozně bavilo něco s pohádkama, animákama nebo něco takového. Třeba nějaký dubbingový studio, nebo Disney, nebo něco s figurkama, nebo něco takového. Hrozně bych chtěla být pořád v tom svém světě, aby se na mě mudlové nedívali tak, jak se dívají pořád. Marvel nebo DC? Popřípadě nejoblíbenější superhrdina. Za mě to je DCčko a mám ráda Flashe. Názor na předsudky o koleji a názor na to, že si někteří myslí, že Nebelvír je ta hlavní kolej. Jako předsudky o kolejích budou vždycky, protože se vždycky někdo najde, kdo bude hanit, ať už je to Nebelvír nebo Zmiozel nebo cokoliv jinýho. A to, že lidi tvrdí, že Nebelvír je hlavní kolej, tak to udělali hlavně filmy. Já na to osobně nemám žádný názor, samozřejmě, že neberu žádnou kolej jako hlavní, já beru jako hlavní bradavice celkově. Proč nejsi v Havraspáru? Co si myslíš o Diadému? Proč nejsem v Havraspáru? Protože jsem ve Zmiozelu. Zmiozel je mi bližší a vybrala jsem si ho podle sebe a pak když jsem dělala test na Pottermore, tak mě mile překvapilo, že jsem tam skončila taky. Co si myslím o Diadému? Je to krásná věcička,
a určitě bych jednou takovou čelenku chtěla mít ve své sbírce. Kolik knih za měsíc přečteš? Jakou doporučuješ? Je těžký říct, kolik knížek přečtu za měsíc. Já osobně si myslím, že je to tak kolem 10. A teďkon momentálně mám zase znovu rozečtenou Deltoru. Je to fantasy a je to naprostá dokonalost, teda aspoň podle mě. Takže pokud Deltoru neznáte, tak se na ní mrkněte, protože tohle fantasy mě upoutalo, když mi bylo 13 a teďkon ho čtu znova a to je mi už milion let. Proč tě fantastická zvířata zklamala? Co ti na nich vadilo? Na tohle už nechci odpovídat, protože jsem to řešila už milionkrát, takže se určitě podívejte na video, kde o tom říkám. Dělala jsem video se spoilerama i bez spoilerů, takže se určitě mrkněte. Nejméně oblíbený Harry Potter film. Nejméně oblíbený je pro mě bohužel trojka. Vím, že spousta z vás jí má úplně nejoblíbenější, jenže já jsem se v tom dílu pořád nějak nenašla. Co je to za knížky s tím Ronem, které si dávala na stories? Už vím, vymyslíte toho průvodce Ronald Weasley. Tady ty knížky myslím, že vyšly ještě na Hermionu, na Brumbála a na Harryho. A je to jenom průvodce, obrazový průvodce, kde je pár fotek té postavy a píše se k němu vždycky hrozně malinkato textu. A myslím, že to vyšlo i na Slovensku, takže ve slovenštině to najdete a potom je to bohužel v cizím jazyce, protože do češtiny se to ještě nepřeložilo. Tak jo, tak já si myslím, že jsem odpověděla na hrozně moc otázek, už mě trošku začíná zrazovat hlas. Jsem hrozně ráda, že máte tolik otázek na mě. Kdybyste měli nějakou další, tak mi určitě napište dolů do komentářů a já se vám pokusím odpovědět. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám líbilo, tak mi tam hoďte like. Nezapomeňte video sdílet mezi všechny mudly, ať se o nás dozví. A já se určitě budu těšit u dalšího videa. Forward.